chance to fly. Oh, I'm alive. Pizza! Plač! Ty vole, letí to! Levá, levá, levá! Tak přistaň! Tak dopředu, plačí ta přistaň! Vyklesat! Dobrý! Super! Paráda! Určitě je to lehký a čumák, jak to zázem. Ono! To začalo hodně trochu. To by stačilo. Přidej plyn? Ne, nebyl. Ne, ono to neto. No to je nádhera! Jo, no, bomba! To je pěkný, člověče. A níž, ale níž, trošku. Myslím, že to bude lepší. A my jsme měli co dělat. Ne, to je krásný, ale. To je není to vrtulník. Ale to pěkné. Ale to ubere vrtulí a přistane to samo. To přistání bylo mělo autorotací. Jo, to stojí normálně. To je mašina. Jako ti to hází tam. Nejlepší je ten zvuk. Teď bude zrovna nízký průvod. Teď už můžu jít domů. Ty, to je paráda. Zrovna, tohle jsem si chtěl natočit. No, takhle. To mám já. To má ta bradavice na levo. To je jedno, to není poznat, co to je. A co je došla kamera? Vlastně mě to odpípalo a nezdar. Průlet nemám. A start ještě měl. Start jsem měl. Byl tak klíčnej motor normálně. To dělá lahevý právě, no, s tím roztáčením. Zádu velký, no. Tohle je právě, jak to stojí na místě, člověk, jo? Kdyby poukal větší vítr, tak to bude stát na místě. No, kdyby jsi měl to servo tam, tak by se zastavil, jo? Možná, že jsem mnohem návěř. A jo? To je správný, hele. Uj, kde jsem se lektil. Ty blbci tam nemají co dělat. Trénuju. Místo, aby lítali, tak tam prskají. Trénuju. Jako dokud se točí ta velká, tak to poletí, no. A až se představuje? Padne ta velká. Tak se musí rychle roztočit. 8, 10. To je správně. Kdo má 9 odborníků, jeden mechanik a jeden pilot. Rád, hra. A to tady... Tady! Dáme na to koukaj. Lanický ten vždycky říká, že pokud pilot odejde po svém, tak je ten vždycky... A pak tam chytá ta výškovka normálně. Jo, jo, je tam flacik, víč. Ta to chytá pěkně, no. Když si přidal, tak fakt to má jak mytala, jak... Dobrý. Jo, jsem spokojený. Když teď jsem zatočil dva průle, to úplně padá. Staré. Dotáhl se sluníčko. Nemůžu být. To si moc nebude. Pojedeš. No, zas to nemám natočený. Hoplať! Jo, perfektní. To přistalo. A teď bys to zase rozjel. To přistalo. When you call
home.